Čus, tady je Dave CZSK, vítám vás u vlogu number 8. Je to docela narychlo dělaný. Jinak, o čem chci dneska mluvit, je to, že chci poděkovat jak Polívkovi, vlastně CZ, Pardiáliusovi, Agro, za kluci, jste fakt super. Díky vám prostě mám chuť to natáčet a hlavní téma, který je, tak je to, že mám takovou radost, protože se stalo jedna zásadní věc, kluci vědí jaká, a teď bude počítám, že tak dopoledne po obědě bude mít Polívka livestream, a na kterém když to vezmu, tak uvidíte vlastně ten důvod, co je hlavní důvod toho, že mám radost, že se mi uskutečnil sen, který jsem chtěl. Je to jeden ze snů a řeknu to takhle, je pravda to, že jsem měl dříve 21 000 odběratelů, že jsem byl dříve známý pod názvem Fregi.cz.sk, ale ten kanál už nenajdete, jelikož prostě to skončilo z důvodu, jinak teď koukám, že je 11 hodin, takže uvidíme, nevím, kdy uděláme livestream, ale jinak, hlavní důvod, proč dělám vlog, je to, že chci svýmu miláčkovi přes ten vlog říct všechno nejlepší, hodně štěstí, hodně zdravíčka, máš dneska krásný věk a nebej tebe, což je ten důvod, vlastně, proč jsem šťastný, tak nebej tebe, tak bych neměl chuť natočit ten vlog, neměl bych chuť znova se zpátky natáčet. Jinak lidi, jo, je pravda, musím se oholit, už to půjde dolů, nebojte, už to mám dlouho. Ale jinak, pokud všechno vyjde, tak budu vlastně na live streamu, tady máte frisáka, tady tam blbě vidět do prdele a blbý světlo, no tak to nevadí. Budu teda na live streamu u Polívky.cz, přijďte se podívat, bude sranda. Budeme tam docela blbnout a jinak Deniska, jelikož má dneska narození, tak chystáme překvapení. Nevím, jestli to vyjde ještě u Páji, ale zkusím se s ním dohodnout. Jinak všem moc děkuju, jste úžasní lidi, že se koukáte na videa, že prostě mě koukáte. A Pájo, chci ti taky říct to, že nějaká velká hvězda jako speciální host a takhle, já se takhle neberu. To prostě není to prostě o tom, jakože bych to nějak něco dělal. Jinak docela by mě zajímalo, jaký vy máte jako fanoušci názor na farming, vlastně na sérii farmingu, a teď co vlastně Pájo natáčí a taky jsem se to natáčet i já, je Farm Expert 2017, který vyjde 2.9. teďko na začátku října, a co jsme koukali, tak na Steamu bude stát 20 €, jinak přes stránku, přes kterou kupuje vlastně Pardiálius, tak stojí vlastně 15 €, což vyjde levnější. Jinak lidi, fakt všem moc děkuju a hlavně přijďte na ten livestream, bude prdel. A to jste ještě nezažili, co dneska zažijete. Jinak, čau, tady Dave CZSK, pa, chuligáni.